Dnes se podíváme na takový zajímavý přístroj. Jmenuje se to 3D Master a je to přístroj, který automaticky fotí panoramata a slouží i k focení 3D produktových fotografií. Všechno, co máme na stole, je příslušenství, které k tomu můžete mít. Tohle je samostatný 3D Master, zde vidíte přístroj, rameno pro focení fotografií na výšku, nějaké zařízení. Zde vidíte dvojici talířů, které se použijí později pro fotografie produktů. A zde vidíte další příslušenství. Podívejme se teda, co je součástí samotného setu. Samozřejmě tou nejdůležitější je přístroj, který otáčí samotným fotoaparátem, případně destičkem i samotným ramenem. Na to se ale podíváme později, podíváme se, co je v sadě. Takže v základě máme základní destičku se šrouby, na kterou přimontujeme buď to foťák, nebo rameno a příslušenství. Samotné rameno, jak vidíte, je poměrně robustní, velký, dá se na ní umístit zrcadlovka bez problému, případně i větší fotoaparát. Tohle slouží, pokud potřebujete fotografovat panoramatické snímky na výšku. Vše je to stavitelné, poměrně robustní. V současné době se k tomu přidává i dálkové ovládání, které supluje tlačítka umístěná na přístroji samotném. A další, na co se podíváme, tak už není součástí příslušenství standardního, přikupuje se to. Zde vidíte dvě destičky, na které potom lze umístit produkt, který fotíte. Destička se otáčí, produkt také a vy nafotíte fotografii, kolik potřebujete. Následovně dodaný software na CDčku, který dostanete, to dokáže složit ve fotografii. Na CDčku samozřejmě najdete i program pro skládání panoramat. Nicméně samozřejmě softwaru se dá použít nepřeberné množství. Nemusíte používat jenom to, co je dodáváno od výrobce. Podíváme se na další příslušenství. K destičkám potřebujete samozřejmě i delší šroub, abyste byli schopni upnout. Potom máme různá ramena, opět jde o další příslušenství, které se musí dokupovat. A co samozřejmě nemáte v základní ceně, tak jsou káble. Každý stojí 300 korun a vždy je samozřejmě potřeba objednat kábel podle výrobce a podle fotoaparátu, který potřebujete připojit. Přístroj samotný je napájený buď to ze sítě přes dodávaný adaptér. Zde vidíte vstup na dálkové ovládání fotoaparátu, které jsme to viděli. Žádné jiné vstupy, jak vidíte, to nemá, takže k počítači nepřipojíte tenhle přístroj. Což musíme konstatovat, že bohužel, protože samotné třeba polohování a jemné nastavení kroků přes počítač by se určitě nastavovalo daleko lépe. Pokud jsme samozřejmě venku bez elektřiny, lze použít 4 tuškové baterie a samotný přístroj potom bere energii z nich. Dole vidíte kovový stativový závit pro umístění na stativ a nahoře potom místo, kam vkládáme destičku, na kterou se umístí buď to fotoaparát nebo destička, kterou se otáčí a na kterou jsou potom umístěny produkty. Přístroj si zapneme do elektřiny. Nahoře je mechanický vypínač, kterým vypínáte a zapínáte samotný přístroj. Výrobce samozřejmě při montáži doporučuje mít přístroj vypnutý. Vše je potřeba propojit při vypnutém fotoaparátu a přístroji. Teprve potom to zapneme. Podíváme se teďka na menu. Nahoře ještě samozřejmě vidíme vodováhu pro jemné nastavení přístroje.
do vodorovné polohy a už se dostáváme k menu. Menu je velmi jednoduché, v podstatě máte pouze 3 kroky. V prvním kroku si nastavujete počet snímků. První položka je v úhlech, druhá položka je frekvence, čili počet fotografií, a tím jsme skončili. Když si nastavíte úhly potřebné a potřebný počet kroků, fotoaparát vám ukáže v konečný úhly, o kolik se celý přístroj, o kolik se pootočí samotný fotoaparát. Co je tady, co musíme říct, že teda bohužel, tady vidíte, že samotné krokování je po jednom, když podržím tlačítko, nestane se vůbec nic, takže když potřebuju udělat třeba 4 fotografie panoramatické a potom potřebuju nastavit třeba 100 kroků, skutečně to mačkání není ideální, zde by se výrobce mohl polepšit. Podíváme se dál. Potom máme čas, kde určujeme, kolik času před samotným snímkem a po samotném snímku zůstane, a potom rychlost. Záběrka, jak dlouho se dělá, a rychlost otáčení, ty máme při buď to vysoká, dlouhý čas, a nebo střední rychlost. Tak. Takže samotný přístroj máme nastavený a teď se podíváme, jakým způsobem se fotí. Vezmeme si fotoaparát, který máme na zadní stranu, přimontujeme destičku. Tak. A celý fotoaparát upneme na přístroj. Samozřejmě pro tyhle účely jsme nechali tady ten 3D Master na stole. Ve skutečnosti to budete mít samozřejmě upnuté na stativu, který je daleko stabilnější než toto. Tak. Vezmeme si kábel, kterým propojíme samotný fotoaparát, vypneme a můžeme to zapnout. Tak. Po zapnutí už vlastně stačí jenom potvrdit, že chceme fotit, a na displeji se nám ukáže, že fotoaparát fotí. A už fotíme automaticky. Momentálně máme nastaveno 24 snímků po 15 stupních. Takže přístroj samotný nám potočí fotoaparátem, udělá potřebné množství snímků a následovně se vrátí do základní polohy dopředu. V jakýkoliv okamžik se dá tohle zrušit. Pokud to zrušíte, vidíte, tak se vám fotoaparát vrátí do základní polohy, ve které jsme ji měli předtím. Tak. Podobným způsobem můžete přidělat destičky, nastavit potřebné množství kroků pro focení produktových fotografií ve 3D, kdy si můžete vybrat třeba 12 kroků ze stativu, opět fotoaparát
fotoaparát vám udělá potřebné množství fotografií a následovně to v softwaru složíte. Jde o poměrně zajímavý přístroj, ta cena se pohybuje kolem 18 000 za tu základní sadu, k tomu musíte připočíst ještě cenu příslušenství, který jsme si ukázali, protože vidíte, že to není levné. Nicméně pokud potřebujete fotit produktové 3D fotografie, tak zejména při velkém množství kroků to určitě je zajímavý pro panoramatické fotografie ze stejného důvodu samozřejmě také. Výtky, co jsme k tomu měli, jsou v podstatě akorát základní. Mohlo by, uvítali bychom připojení k PC a lepší krokování, ale v každém případě jde o zajímavý přístroj.